Vždycky, když si začnu zoufat nad stavem tohoto světa, vzpomenu si na příletovou halu na letišti v Heathrow. Většinou si říkáme, že žijeme ve světě nenávisti a chamtivosti, ale mně to tak nepřipadá. Mně se zdá, že láska je všude kolem nás. Často není nijak zvlášť zřejmá nebo významná, ale vždycky je tu s námi. Otcové a synové, matky a dcery, manžele a manželky, milenci, milenky, staří přátelé. Když do newyorských věží narazila letadla, tak žádný z telefonátů lidí před smrtí nehovořil o nenávisti a odplatě. Byla to samá poselství lásky. Když se rozhlédnete kolem sebe, tak zjistíte, že láska je skutečně všude kolem nás.